Zrovna, když Hotař Klásek zabouchali u pagáčů na vráta, bylo čut ze dvorka rany a strašlivý řev. To stařeček pagáč kopali do prázdné králíkárně, v které krom bobků neostál z 12 králíků ani chůb, a řvali, až listí ze stromů padalo. Která svině se to nebo povážil, že mu pánbu ty zlodějské paprče neskrůží. Kdy toto už není možné, co není přikuté, to lidé ukradu. A kopli do králíkárně ještě jednu, jak kdyby za to ta králíkárně mohla. Ještě než s Hotařem Kláskem vlézli do sklepa, stařeček se zatočili po dvorku, jak mucha s už jedným uškubnutým křídlem, a zasíčali. Podívej se po té dědině, co komín, to zloděj. Jediné ručičky, které tady nekradu, jsou henkaj ty na věži na hodinách. Když si prej usekli paprču každému, kdo něco ukradl, dneska to není možné. Víš, kolej lidí by chodilo bez ruky a i bez obuch. Každý rok má moškubané trnky v sádkoch a lůní je nějaký pazur nalil do kvasu flašu petrolínu. Kruci, když jsem to vypálil a napil zatého a krklo sa ně, to ze mě letěl smrad, jak zajzenboňácké laterně. Hotařím přeškubli nidnářku. Ale Matoušku, to máš těho. Králíci budou a šnilovica bude a my už nebudem. Radši natáhni toho tramína a říkaj mu, že máš dobrý. Stařiček natahli koštéřem z beče a cvrkli do koštéřek. Po prvním hltě žalovali dál. Já to vždycky říkám, největší pohroma je zlodějná závist. Ten, co všecko prochlaští a prohlaje v kartách, ti závidí, když si koupíš nový kožuch. Ale jsou aj tací, že ti závidí, když máš na svém pohřebě pěkné počasí. A podrcli zlostí baranicu. V tém Hotař zahlédli, že stařeček mají na čele guču jak erteplu. Na herdek, co se strká s kozama, či co? Stařeček se ušklébli. Viděl jsi u sklepa na háku ten žebs? Viděl jsi? No tož vidíš, já jsem ho neviděl. A běžu doktora? Na co si hloupý s takým škrábanečkem? Pamatuj si, kdo starý sýrí a slivovicu pije, toho ani pantokem nezabije. Když jsem stál u první asendy pod míru, to bys měl vidět, jaký jsem byl kyrisár. Vidět mě Maria Terezia, to všecky ty hraběcka prodala rasovi. Každá robečka se přede mnou sásla, jak myš před hadem. Ej, šakeru jsem dostal do ruku, hnedka jí mohla hodit rozmarín do šporelta. A u muziky, když jsem přitiskl děvčicu na vyšívanou košulu a zavrtěl s ní, to ženem zamdlévala a lapala po luftě. Větrem popadaly všechny sklenky z pultu a Cyrilovi Píšťalovi se v hubě ohl kladiné dagy trnica. A však jsme se aj bíjávali. Ve vybíjaném řemeni není tolej důrek, co jsem dostal facek. Ale kolej jsem jich vrátil, a to bys na žebriňáku neodvézl. Když si se naši mamička převelice divili, proč mám furt poškubanou peřinu. A až za týden jsem došel na to, že mám v hlavě zalomený křivák. A však to se mě stalo u muziky v huku. Uhlédl jsem tam robečku jak malovanou, ta byla jak model. Šel jsem po ní jak schoř po húsati. A pravil jsem si, kruci takého kapra pod stromečkem, tož ho obírám do třech králů. Jenomže na čistojnějšího mínění byl její galán. A jak něj urůbl, to jsem zadkem vymaloval slovácký ornament přes celou dědinu. No to víš, s přespolaným se nikdo neobtůlá. A potom mě tak zrichtovali, že mě i z gatí pomohli.
Ostal jsem v košuli a kdyby mě dali červený lémec, to jsem byl jak ministrant. Cíkavu se na mě nedívaj, lebo jsou jak vysušený netopír. Lebeňa oblezlá a plesnivá, nohy jak turky nízko. Huba rapatá jak předloňská ertepla. Však když mě v sobotu kovář obrůčka horívají, tože mě musí ustrčit palec za škraň. Aby tu svrklou kožu mohli trochu vyšponovat. To však se jim moc krát stalo, že se přes tu kožu do toho palca i uřezali. Tož na zdraví, Jurko, na zdraví. Ale když si na ty králíky vzpomenu, tož najedno jsem došel. Tolej lumpů a zlodějů chodí po světě, že se člověk bojí podívat do zrcadla.